V tomhle videu si ukážeme, jak porazit Yetiho a získat jeho outfit v GTA Online. První musíte počkat, než vám přijde tahle SMSka, měla by vám přijít hned. Poté se musíte vydat do Raton Canyonu, kde budete mít tuhle oblast, ve které musíte najít 5 důkazů. Teď tady můžete vidět všechny věci, které musíte najít. Potom, co je najdete, tak vám to napíše zprávu, že se sem máte vrátit večer po 9. hodině. Pokud to uděláte a vystoupíte z auta, tak ten Yeti by na vás měl téměř hned naběhnout. A připravte se, je docela rychlej a silnej, takže bych třeba vylezl na auto a připravil si nějaké RPGčko. Každopádně zabít ho zase není nějaká extra těžká věc. Jak letí v tom vzduchu. Hej, já se ho vyfajtím, neboj. Dobrý. A jakmile ho zabijete, tak získáte jeho outfit, který už za chvíli nepůjde získat, takže bude docela vzácnej. Jo, a tohle pro tohle video všechno. Můžete dát odběr, pokud to ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak se můžete stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.